Dobrý večer, prajem. Vsadím sa, že podľa odpovedí by ste meno môjho dnešného hostia asi neuhádli. Tak schválne. Čo rád spieva a počúva? No, country, tramskú muziku a lidovky. Ako najradšej odpočíva? S gitarou pri táboráku. Čím chcel byť ako dieťa? Robinsonom, zálesákom, indiánom alebo myslivcem. A jeho najobľúbenejšie jedlo? Setonov hrnec, teda to je taký indiánsky recept na pečenie horúcimi kameňmi uloženými v zemi. Tak uhádli ste asi niečo. Nepôjdeme do lesíka medzi zver, ale za politikmi do parlamentu. Vítam tu poslanca za ODS, pána Petra Bratského. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Pán Bratský, vy idete práve z oslavy 50-ky pána Jakla. Včera pán Jakl dostal od pána prezidenta plaketku Václava Klausa. Vy ste mu nedali plaketku poslanca parlamentu? Ne, já jsem mu dal izraelské víno na novoroční stůl ze svaté země víno. To myslím není špatné. A Izraelčania majú dobré vína? Výborné víno. Výborné, z Golanských výšin, výborná červená vína, skutečně. Vážně? Ano, někdy můžu přinést ochutnat. Pán poslanec, správny zálesák by mal mať pri sebe nôž. Máte nôž pri sebe? V tašce mám. Vážně? Myslím, že jo. A to stále nosíte so sebou ako no, já správny se znám zálesák? v parlamentu, že mám i takzvanou KPZ, krabičku poslední záchrany, takže ke mně ženský si chodí půjčovat třeba šitíčko. Vážně to tam mám pořád. Ukážete mi to potom? Teďka u sebe ne. Lebo tady, politici zvyknú klamať. Ne, ve sněmovně mám vždycky a opravdu to garantuju. Dokonce mám několik typů dobíječek na mobily. I to patří k moderní KPZ. Čiže moderný scout Trump musí mať dobíjačku na mobile. No nemusí, ale já to pro kolegy mám a tak občas posloužím. Rád. Niekde som sa dočítal, že vy ste pred, neviem, či mesiacmi, ale skôr rokmi boli na nejakej inšpekcii alebo na návšteve v televízii Nová, tam ste si vyskúšali úlohu moderátora. No, zkusil jsem si to, ano, to je pravda. Nechcete si to skúsiť teraz? No tak já nevím, jestli umím to čtecí zařízení, to my politici už musíme umět. Tak třeba a tak sa ma skúste niečo opýtať. Vy ste teraz moderátor a ja som... Neskúsite to? Tak... No vážený pane redaktore, já bych se chtěl zeptat, jak se vám daří jako Slovákovi v České televizi a kdybyste našim posluchačům mohl třeba něco říct o tom, jak vnímáte současnou slovenskou politiku. Veľmi dobré, darí sa mi hrozne, lebo mám trému z tohoto rozhovoru s vami, ale dobre, necháme to tak. Povedzte mi, prečo sa poslanec zákonodárneho zboru chce stať členom kontrolného úradu, hlavne takého kontrolného úradu, aký tu máte teraz. Prečo? Tak já jsem se s panem prezidentem kontrolního úřadu znal z delší doby, v době, kdy jsem ještě starostoval a mám za sebou poměrně, myslím, pestrou minulost, jak politickou, tak ekonomickou a říkal jsem si, že jestli něco v současné době naše republika potřebuje a kde bych mohl ještě svými zkušenostmi něčemu pomoci, tak je to právě Nejvyšší kontrolní úřad nebo něco podobného, protože stále se hovoří o řešení korupce. Ano, jedna strana je legislativní, vyřešit zákony, ale druhá strana je i kontrolovat orgány státní správy a to je přesně ta pozice, kterou bych strašně rád dělal. To by mě fakt bavilo a dal bych do toho ještě hodně energie. No ale nakonec vás tam nepustili vaši vlastní. Tak to tak v některých politických stranách chodí a upřímně řečeno, možná, že se to může povést na druhý raz, jako hovoríte vy na Slovensku. Prostě zkusíme to. Já jsem uznal, když klub kolegu Hrnčíře si zvolil jako více hlasy, tak jsem mu dal přednost. Vzdal jsem tu kandidaturu v jeho prospěch a pevně věřím, že tam Pavel bude dobře pracovat. Počúvate, a to sa tí vaši vlčiaci z tej ODS-ky tak báli tej nástupkyne, čo by tam došlo miesto vás, tej jemnej advokátky, myslím, že sa volá Klára Samková? Já si myslím, že tu Kláru si spíš vymysleli novináři, protože upřímně řečeno, na to říkám, tak zrovna tak Mirek Topolánek, když se vzdal mandátu, tak přiblížil tu kandidaturu paní Kláry do sněmovny, ale to určitě nebyl ten hlavní důvod. Ale trošku to tam zahralo. Řekněme, ale tak Pavel je člen předsednictva klubu, já ne, tak dostal přednost. Já to tak beru. A nechceli by ste ísť do toho na ten Najvyšší kontrolný úrad aj preto, že na tej kandidátke ste už boli na takom, dosť by som povedal, až nevoliteľnom mieste a tak si urobiť, že
Samozřejmě člověk, který se živí politikou, musí zvažovat i tyto formy. Pakliže jsem nedostal zrovna ty přední místa, jako v minulých letech, tak jsem musel hledat náhradní řešení, to každý z nás. Či to přiznáváte? Proč ne? No fajn, já si myslím, že to je férové, ale na druhou stranu chtěl jsem, aby i politická strana ODS využila mých zkušeností a mé pracovitosti, kterou snad doufám ještě někdo umí ocenit. Keby ste tak neboli poslanec, tak čím by ste sa vedeli živiť? A keby ste neboli ani starosta, čím by ste sa vedeli živiť? Já myslím, že člověk, který je zhruba na 10. místě žebříčku pracovitosti poslanců z 200, si svoje postavení vždycky najde a že o něho zájem bude. Dostal jsem několik velmi hezkých nabídek, za který jsem... Čiže nebojíte se, že byste trpěli hladom? Určitě se umím uživit, ale ten kontrolní úřad by mi seděl. Víte, já jsem 12 let pracoval jako starosta a dělal jsem i ta výběrová řízení. Ale mně se páči, že si to tak povíte, že by vám to sedělo. Ne, já vím, že bych tam... Samochvála smrdí? Ne, to není samochvála. Já jsem nad tím fakt dlouho doma uvažoval. A říkal jsem si, že je řada oblastí, které bych uměl využít z těch zkušeností, které jsem prodělal. A toto je jedna z nich. No, protože jsem byl i vrcholný politik, i ten komunální, dělal se výběrové řízení, i jsem viděl z druhé strany zákony. Myslím si, že bych uměl odhalovat mnohé nepravosti. Čo si tak povie politik, teda človek, ktorý je tak dlho v politike ako vy, keď naraz zistí, že tí jeho kolegovia ho odsunuli na druhou kolaj? Aký je to pocit? Tak to víte, že se nezachechtáte. Ale na druhou stranu tak říkáte si, proč k tomu došlo, co jsem zanedbal, co jsem dělal špatně, co dělají ostatní dobře. Vede to k nějakému vnitřnímu pohledu na věc a možná, že to je i na něco dobré. Já myslím, že to je od Pána Boha vždycky dobře zařízené. A bude to tak aj teraz, tie nové voľby, ktoré budú teraz, budete tiež na takom nevoliteľnom mieste, neviete? Tak já ještě nevím. Alebo bojujete? My jsme na kongresu ODS si řekli, že každý kraj může upravit kandidátky, bude-li chtít. No jestli Praha bude chtít, nebude, já nevím. Já se o to dovějak nehrdlím. Mě v zásadě, ne, že by to bylo jedno, ale na druhou stranu není to pro mě v této chvíli podstatné. Pakliže ta možnost bude, samozřejmě předvedu se v co největší kráse, aby mě volitelé volili, ale když to nevyjde, tak svět se bude točit dál. Myslím si, že bez Petra Bratského poslanecká sněmovna na úbytě nezhyne. No to určitě nie. Ale vrátili byste se aj na post starostu? Post starosty je krásný. Ono je to podobné jako vláda. Jo? Vláda a rady měst mají jedno výsadní postavení. Přes skutečně každodenní činnost se věnuje věcem, které jsou potřebné. Jasne, já se pýtam, či byste se vrátili. No já proto to chci odpovědět, já to malinko rozvedu. Poslanecká sněmovna je velké řečniště. A tam se odehrávají i jiné procesy, než jenom reálná politika. Ta reálná politika starosty je krásná. Byla to krásná etapa, asi nejhezčí mého života. Ale na Prahu 13 jako starosta se asi vracet nebudu chtít, protože... Je to krok tak zpět, ne? 12 let jsem to... Není to krok zpátky, je to dokonce možná i krok dopředu. Já už to dělal 12 let. Cítil jsem se trochu vyčerpán, cítil jsem už, že všechno o té věci vím a to je první věc, kdy chlap musí jít někam jinam, aby nebyl moc jako Vy jste kedysi podporovali pána Vodrážku, aby se dostal tam, kde je, hore. Ano. Ukazuje se taky poměrně dost nevýrazný. Jste spokojní s tím, že jste do něho investovali? Tak já si nedovedu představit téměř žádného starostu z celé republiky, který by přišel do nejvyšší politiky, neseděl by v poslanecké sněmovně nebo v senátu a měl sedět v gremiu politické strany se všemi těmi pistolníky, kteří prostě mají velké týmy, které na ně dělají, sami jsou velmi zkušení a mezi nimi se prosadit je velmi obtížné. A ten David možná mohl počkat ještě 2-4 roky, ale anebo tam mít třeba z té pozice už poslanecké. A to, že se stalo, byl velký výtah nahoru a to není, že by věc nezvládal, ale je to pro něho velmi obtížné. My se mu snažíme jako nějaký jeho tým nebo mini tým určitě pomáhat, ale nakonec si to musí odehrát on sám a je to velmi složité. Opravdu pro člověka, který není přímo v té nejvyšší politice, to je fakt složitá věc. On byl poctivý, jezdil všude po těch krajích. Ale se špekulovalo, že vy se vrátíte na jeho místo. A to špekulace jsou všelijaké, ale to ať si nechají lidi různí. My myslím, že si to vypořádáme doma. Vy podobne ako mnoho iných politikov hovoríte, že, budem vás citovať, ak dovolíte, že v rodine mám silné zázemí, bez nej bych v politice dlouho nevydržel. No ale pán poslanec, nikdo v tej politike nedrží. To je pravda, ale díky politice můžete udělat spoustu dobré práce i pro hodně lidí, ale musíte mít to zázemí doma. Já to zázemí mám v mojí manželce, to je pro mě ta rodina. Samozřejmě synové, tím, že se chovají poměrně mravně a jsou dobře vychováni, dobrý,
ale kdyby mě dělali starosti, bylo by to složitější. Zaplať pánbu je nemám a manželka je fantastická, takže to... No ale ten výrok mi skôr tak prípada, ako že to tak sťažujete, aké je to strašne ťažké, že nebyť tej rodiny, ale to som už toľko politikov počul hovoriť. Ja vám verím, že to myslíte vážne, ale nemusí to tak byť. Tak to ať si přeberou vaši posluchači, ale řeknu, že muž, ať by byl ve vysoké manažerské funkci kdekoliv, a nemusí to být politika, pokud nebude mít dobré rodinné zázemí, tak to bude složité. Jasné. Ženy možná tolik ne, ale chlapi určitě. My zase musíme mít tu maminku, nebo babičku, anebo manželku. Pozeral som si dnes preferencie predvolebné. V akom stave je v súčasnosti ODS? Ako vy vidíte? Ako vidíte diagnózu ODS? Tak současná dnešní je o něco horší, než byla předvčerejší, protože samozřejmě se odehrálo to, že Paroubkovi a sociální demokracii se povedlo jako populisticky znehodnotit náš rozpočet a některé vrstvy obyvatelstva to ocenili. To se objevilo na preferencích. Já pořád tvrdím, že jiné vrstvy obyvatelstva ocení naší pozici a ještě se nám to do jara vrátí. A čo by tak ODS malo spraviť zásadné, aby sa to preklopilo? Tak to je to, co právě děláme, a to, že musíme nejpozději do 2 měsíců přijít s novým volebním programem, který nebude tak úplně nový. Bude určitě na těch základech, které jsme říkali doteď, ale musíme připravit takové teze pro obyvatele, které lidi pochopí. A to musíme za 3 měsíce prodat. To je naše zboží. No áno, ale na to potrebujete dobrého predajcu, aby ste to predali. A ja, teda ako sa na to dívam zvonku, tak možno sa mýlim, mám taký pocit, ako keby ten Topolánek stratil chuť bojovať. Proste ako keby z neho odišla energia. Vy nemáte ten pocit? No jo, ale proč by zboží měl prodávat generální ředitel podniku? No, ale niekto ten podnik musí viesť. Všichni senátoři, jasné. No, starostové. Nechytajte ma za slovo. Tak som to nemyslel. Já ti chci říct, že na každém z nás je, ale jak budeme tu politiku prodávat, dobre, hovořit, scházet se s lidmi. Jasné. Topolánek nemůže obět 10 milionů obyvatel. Nemôže, ale ten kľúčový signál vysiela ona. A pre mňa je ten signál taký, ako keby stratil chuť bojovať. Fakt. Tak pokusíme se udělat, aby se nějak zrehabilitoval, ne? A myslíte, že ODS-ku poškodzuje aj tie škandály tu v Prahe? Každou politickou stranu, každý skandál vždycky poškodí, takže musíme si přát, aby jsme jich vyráběli co nejmíň a přát si naopak, aby naše protistrana jich vyrobila co nejvíc. Ne, já to nikomu nepřeju. Škandály nejsou nic dobrého, politice to nepřispívá to náladě uvnitř společnosti. Mne je na vás sympatické to, že ste niekde, ja už si nepamätám, kde verejne priznal, že chcete získať moc. Aj vy ako osoba, ale aj ako strana. To je sympatické podľa mňa, lebo však o to ide. Ale prečo tu moc potrebujete? No, každý, kdo moc má a umí ji dobře využívat, může udělat strašně dobrého pro lidi. A chutí vám moc? A když... No mě nechutná tak moc po tom Mňačkovi třeba, jako z tohohle hlediska snad ne, ale člověk nemá zneužívat samozřejmě. A je to to samé jako lidé, kteří jsou bohatí, pokud umí dobře použít peníze, tak to může být pro blaho i okolí a blízkých. A kdo to neumí a nezvládá to, tak potom je právě třeba, aby tu moc získali lidé, kteří ji umí zvládat. To je asi největší problém. No, a pozeral som si niekde na webe váš prejav na kongrese ODS a tam ste hovorili o závažných veciach, ako je, čo by mal štát podporovať a čo. To sú všetko dôležité veci. Ale čo ma zarazilo na tom vašom prejave, bolo tam síce vidieť len vás, ale podľa tej bravy vás nikto nepočúval. Ach tak, vy narážíte na ten moment, že jsem mluvil skoro do prázdného sálu. No prázdny sál, ale ešte aj tí, čo tam boli, sa rozprávali medzi sebou. No já jsem vyzval Mirka Topolánka, že pokud tam někde je, aby teda přišel a zamknul ty dveře a přepočítal si, kdo tam ještě, kdo vůbec má o politickou diskuzi zájem. No ale potom ako strana, ktorá nemá o to záujem, sa chce presadiť v tých voľbách. Ale možná měli zájem dělat něco jiného v těch kuloárech, to já nechápu. Jako, možná někteří kolegové opravdu potřebovali některé věci, možná už se bavili o těch. Vy ste ich tam dosť ostro kritizovali, teraz ich neobhajujete. A tak... A vadilo vám, že tam nie je Topolánek? Tak on v té době dělal třeba i jiné věci. Samozřejmě mě vadilo, že Mirek nebyl na kongresu vlastně v tom předsednictvu a neseděl u toho stolu po celou diskuzi. To se Klausovi nikdy nestalo. A vadilo mi i, že Mirek Topolánek nebyl teďka při schvalování rozpočtu. A já jsem to i veřejně řekl, ale chápu, že Mirek má prostě ještě i jiné věci, má možná svůj systém práce, to je jeho věc. No je to ale jeho věc a je ten systém dobrý alebo zlý? Já jsem aspoň ten, že to řeknu, že si to myslím. Kto podľa vás teraz vládne České republike?
V České republice vládne trochu ulice, novináři, no a malinko se mezi nimi začíná dařit levici. Jakože malinko, to se jim darí. Malinko, já to zatím nepřeceňuji, já doufám, že mnozí to pochopí a že i ve sněmovně to vypadá, že lidovci teďka začínají obracet a že přes tu 100 snad nebudou mít. Uvidíme. Pán poslanec, v parlamente sa tí poslanci podľa toho, čo viem, delia nie len teda podľa príslušnosti k strane, ale aj podľa takých záujmových zoskupení. Ale nemyslím tým ako takých lobistických tvrdých. No aké sú to tie zoskupenia tam? Povedzte mi. Myslíte, že se umí sejít i kolegové z různých politických stran? Ne, myslím, že jsou tam, čo já nevím, že skauti. Aha, myslíte? No jo, tak ano, tak to samozřejmě taky máme takovou skupinku, tu jsem si dovolil založit, nebo znovu založit. Ono to je docela významné. To není jenom proto, že jsme skauti a skauti, kteří dělají aktivně skauting. V tom oddíle jsou i skauti, kteří byli kdysi skauti, už ho dneska nedělají. Máte ten klobuk? Mají na to, ten mám pořád. Ano. Ale víte co, ona je Mezinárodní skautská parlamentní unie a ona se schází každý 2 roky. A tam se sjedou vlastně skauti, poslanci, senátoři z celého světa. A dá se tam dohodnout spousta mezivládních různých věcí a dalších. Je to a všetci máte nožíky? To asi všetci nemají. A sedíte okolo ohňa a tam to dohadujete? Ne, to je ve vznešených sálech, v hezkých hotelech, většinou to pořádá nějaká země, pro kterou je to vždycky velká čest. Ale přijedou tam skutečně předsedové vlád, předsedové sněmoven, protože jsou některé země, kde většina těchto vznešených pánů a dám skutečně v tom skautingu prošla. A čo tam máte teda ještě okrem skautov? No, tak jsou tam i Sokolové, pokud vím, dokud tam byl Láďa Šustr, tam měli zastoupení Orlové, ale určitě jsou tam jiný, je tam třeba parlamentní golfový klub. A jsou tam aj zednáři? To nevím, to se budu muset poptat. Ale trochu jste porozmýšleli. Budu se muset zeptat. Říká se o některých politicích, já nevím, jestli myslím pan prezident Havel, že se o něm říkalo, že je zednář, ale nemohl bych to potvrdit. To jsou spekulace zřejmě. Počúvate, a keby ste mali v tom parlamente tak niekoho označiť také, že kdo by bol Mirek Dušín v parlamente a kdo Štětináč? No teda, no tak Štětináč to je těžká role, no. On byl teda, teďka jste mě dostal. Teďka kdybych opravdu měl někoho označkovat. No, ale označkujte, bez toho vás nepustím. Ale dobře, no tak Štětináče přišknu panu hejtmanovi a poslanci Rátovi, to asi se dá očekávat. A koho jste ještě říkal? Mirek Dušín, jo, Českého parlamentu, Dušín, no. To je těžké. Těžko bychom hledali. Není tam. Tak 100% víte, ona vůbec, ta postava je krásná. Stala se pro mnohé vzorem. Takže Štětináča jsme našli, ale... Toho bychom našli, Mirek Dušín v české politice, to by bylo složitější hledání. Vy chodíte aj na tie skautské tábory, pokiaľ vím. A už viackrát sa prevalili všelijaké také sexuálne škandály, zneužívanie detí. Pán poslanec, povedzte mi vy, keby som mal syna alebo dceru, ako mám zistiť, že ten tábor je dobrý, že prostě tam... Určitě je třeba sledovat na internetu anebo v té obci, kde ten oddíl funguje, že to je živý oddíl, že skutečně s dětmi pracuje, dá se získat trošku víc do minulosti. Ale jsou nějaké také jasné signály, že tu si daj pozor? Velmi obtížně, ale jenom bych chtěl vzkázat vašim divákům, pokud by v kterékoliv mládežnické organizaci, nejenom ve skautu, měli pocit, že se někdo k jejich dětem chová zvláštně, že je příliš přítulnej, nebo je divně pohladí, nebo něco, tak to mají hlásit. Mají to nahlásit, mají se zkoušet. A my skauti máme určité metody, jak se s tím vypořádat. A myslím, že to je správné, ale týká se to i sportovních klubů samozřejmě a tak dále. Bohužel ty osoby hledají kontakty s mládeží. A... No jasné, tam se k ním dostanou. A vy jste těž byli teraz s dětmi, nehovorím to preto, o čom sme sa tu bavili, boli ste s deťmi na takom tábore a vraj ste sa tam hrali na takých rytierov, to ste mali normálně aj meče a brnenia? Něco jsme dovezli, něco jsme si půjčili, ale pro nás byly hlavní ty štíty, aby si každý vytvořil svůj erb, aby věděli, co to znamenalo a samozřejmě ty rytířské ctnosti, které převzal světový skauting dokonce. My jsme ani tak nebojovali, měli jsme tam i belgické skauty, tak jsme to trošku vysvětlili, byli jsme na Velharticích. Čiže mrtví nebyli. Ten boj byl méně důležitý než právě ty rytířské ctnosti. To byla podstata té hry celotáborové. A keď tam máte ty děti a oni vědí, že jste politik, aj sa o tú politiku trochu zaujímajú? A tam
politiku neděláme, tam si skutečně hrajeme a já teda někdy, když mezi něma lítám při těch hrách a hádám se, jestli byl gól nebo nebyl, nebo děláme různé, tak zapomínám na to, kolik mi je a myslím si, že drtivá většina těch chlapců vůbec neví, že jejich vůdce je v té chvíli, to neví, že je politik. I když vzpomínám, jednou jsem jim předváděl typický americký úsměv politika, takhle jsem celý ráno k něm mluvil a říkal jsem tak, dobré ráno chlapci a půjdeme na tu Proč americký vede, vy se tak smejete? No ale tak tam se to trošku přehání, víte, tam se hodně hraje táboráky a takový, sám jste zmiňoval, průprava k herectví. Keď viete pekne toho amerického politika jako usmievavého, tak skúste mi urobiť nie českého usmieva, ale českého naštvaného. Čo? Možná nejsem dobrý herec, ale... Ale pak... Nevím. Mohli by ste byť mím takej druhej triedy, ale vy viete vraj aj spievať, hej? No, někdy rádi si zaspíváme hlavně doma a pár desek jsme udělali, tak jako si zaspíváme. Hráte na nějaké hudobné nástroje? Na kytaru, na basu, na kontrabas teda nejraději a foukací harmoniky a takový ty struny nástroje. Mimo houslí, ty jsou hodně jemné, ale mandolino, banjos bych zahrál. Kedy jste stihli se naučit všetko? Tak my jsme šumaři všichni, tam u nás toho Klatovská, tak za mládí, tam my všichni kluci jsme museli hrát rock'n'rolly, později jsem teda přešel k tramské a country hudbě. Pán poslanec, vy ste zástancom hesla, že rodina je základ štátu. Čo vy na to, že niektorí politici, jak sa vyšvihnú hore, hneď tú ženu opustia? No, třeba chtějí založit těch rodin víc a myslí si, že ten stát bude ještě silnější. Já jim to nezávidím, já většinou vidím potom, že ta jejich nová a mladší manželka se k ním chová mnohem hůř a oni tím docela trpí, ale to se veřejně nepřizná. Jo? Jejich věc. Na fotografiách vás často vidíme odfotených s významnými ľuďmi a politikmi. Ako to mám čítať, že sa vy rád poslanec Bratský ukazuje s politikmi, alebo tí politici sa radi ukazujú s vámi? To spíše taková příležitost. A pro mě byla obrovská čest třeba, že v rámci Fora 2000 jsem se dostal na panel, kde jsem bohužel nemohl letos vystoupit, ale kde byl třeba Dalaj Lama a různý ty držitele Nobelových cen. A ale tak vás přitom vyfotí a já jsem tam musel bohužel se přijít ráno omluvit, protože zrovna u nás jako nedopadly ty volby a my jsme museli schválit tu novou vládu ten samý den. Když jsem měl mít ten znešený panel. A někdy se tak, nebo jedeme na volby do Spojených států z OBSE a tam je prezident Obama den předtím, než se stal prezidentem, podal ruku. Možná vás přitom někdo vyfotí. Ale není to proto, že by to člověk vyhledával. Pán Bratský, tak já vám ďakujem, že jste přišli. Děkuji za milé pozvání. Ďakujem pánovi poslancovi Bratskému a teším sa, že sa tu niekedy uvidíme opäť. Teším sa na no a zajtra tu privítam futbalistu a manažera českej reprezentácie Vladimíra Šmicra. Prajem vám peknú dobrú noc. Dobrou noc.